Krásný dobrý den, milí diváci, vítám vás u dalšího online rozhovoru. A já jsem se tentokrát moc těšila na dnešního hosta, kterou je Kateřina Černá. Vítejte, Kateřina. Dobrý den, vítám diváky. Někteří diváci vás možná znají, protože vy jste v minulém roce natočila poselství pro rok 2024 pro cesty k sobě. A možná bychom to dneska ještě mohli ten rok 2024 tak jako ještě ucelit a dodat nějaké informace. Co vy na to? Určitě, určitě můžem ráda. Tak jdeme na to? Jdeme na to. Tak, dobře. Tak jaký rok nás vlastně teďkom čeká? Já počítám, že ten rok opravdu tak jako naplno začne až v březnu, až rovnodenností, až opravdu na jaře. Takže ještě máme nějakou dobu se na to připravit. Tak vlastně čeká nás rok dřevěného draka. Jak už jsem zmiňovala v tom poselství, tak může to být opravdu klidný rok, plný hojnosti. A jak se připravit na to, aby ten rok pro nás opravdu byl klidný? Ta energie dřevěného draka je opravdu velice silná. Dračí síla, obrovská síla. Jo. To dřevo, to je k tomu vlastně takové, dřevo má energii dětskou. Víme, jak děti třeba něco začnou, nedokončí, není v tom vlastně nějaký řád. A tato energie nás teď vlastně bude čekat. Takže co s tím udělat, aby jsme jako tu velkou silnou dračí energii vlastně znásobili pro svůj prospěch? My jsme si vlastně ten minulý rok měli zasít to, co bychom opravdu chtěli, aby sklíčilo v této silné energii. A takové ten plevel z té naší zahrádky už vytrhat. Pokud se nám to ještě nepodařilo úplně vytrhat, tak opravdu ještě máme čas. Teď ještě opravdu takové to období slunovratu až do toho března, takže máme ještě čas na to se připravit a vytrhat ten plevel, aby potom v té velké dračí síle nám nesklíčilo to, co nechceme. Takže ještě je to opravdu takové vlastně. Taková introspekce teďkom, takové rozjímání, co teda chci, aby mi ten rok vlastně přines. A jak jsem řekla, je to velmi silná energie, tak aby jsme ji zkrotili, tak to energie dřeva se zkrotí vlastně přes kov. A kov znamená řád a plán. Takže my bychom si vlastně na tento rok měli připravit jako dobrý plán a řád, vědět přesně, které kroky máme udělat k tomu, aby jsme opravdu využili tu sílu ve svůj prospěch. Ten plán nemusí být nějaký velký, obrovský, ale stačí opravdu mít nějaký plán. Jaké kroky chci udělat k tomu, aby ten rok byl opravdu takový, jaký chci. Opravdu nečekat se založenýma rukama, co ke mně přijde, jaké to bude a potom vlastně jenom řešit následky. My bychom se měli prostě v každém okamžiku našeho života stát vlastně příčinou svého života. Ne řešit následky, ale hledat, být pro sebe vlastně by příčinou. Takže i takto bych se vlastně připravila na ten daný rok, ne se strachem, co nás čeká, co vlastně budu muset řešit, ale už si tam dát ten plán, tu příčinu, že já jsem opravdu strůjce vlastního osudu. Takže tady takhle bych se asi na to koukala nejenom tento rok, ale vlastně každý rok, každý okamžik našeho života, stát se příčinou našeho vlastního života. Takže takto. Takže energii dřevěného draka opravdu dát jakoby na řetěz, nejlépe na ten zlatý řetěz, a zkrotit tím řádem a plánem. Takže takhle asi vidím ten nadcházející rok a já osobně se teda na něj opravdu moc těším, protože čekám, že člověk se opravdu může velmi posunout. Takže můžeme si třeba říct, co opravdu chci, aby mi ten rok přinesl. Ne třeba jenom v těch hmotných stacích, ale jako, jak se chci cítit. No, jestli chci mít opravdu ten klid v duši, cítit se šťastně, spokojeně, tak to si to vizualizovat. A hned se mi ukážou ty kroky, které k tomu můžu udělat, abych se opravdu posunula někam výš. Takže takhle to já vnímám tento rok, který nám čeká, jako moc se na něj těším. Doufám, že diváci také. Určitě to bude výzva pro některé, si myslím. Ano, určitě. Ano. Ale říkám, můžeme se na to opravdu připravit, nejít tam s tím strachem, ale snažit se být opravdu v těch co nejvyšších vibracích a energiích, co můžeme, protože pak se dějou, opravdu můžou dít až zázraky. No. Ono vlastně všechno, celý život, všechno, co se nám děje, tak každý z nás vnímá přes nějaký svůj filtr. No. Díky našim životním zkušenostem, traumatům a tak dále jsme si vytvořili takové své filtry, přes které vnímáme všechno ostatní. No. Takže když dvou lidem se stane to též, tak každý to vnímá naprosto jinak. Takže co je potřeba vlastně třeba změnit si ten filtr, myslím ten negativní, když chceme, aby nám v životě přicházelo něco nového. Protože když budeme dělat všechno po staru,
tak nic nového se nemůže stát, tak nemůže přijít ta změna. No, to je nesmysl. Takže já třeba, když léčím lidi v akáši, když za mnou chodí, tak vlastně co dělám, tak já jim vlastně dávám pryč ty negativní filtry, které si vlastně nazbírali během života, díky právě těm životním zkušenostem. Takže doporučoval bych divákům, aby se dobře koukli na své filtry, přes co vnímají život a svět. A pokud s nimi nejsou spokojeni, tak opravdu se podívat a zkusit se je změnit. A tím pádem nám vlastně začne chodit do života. Vlastně uvidíme to, vlastně budeme mít nový filtr a uvidíme úplně jiné příležitosti, co nám může přijít. Takže je to všechno, to naše vlastně vnímání a přijímání i té krásy světa, i té lásky, která je tady všude okolo, tak my jsme schopni to přijímat pouze přes té své filtry, jaké máme otevřené, zavřené, jak jsou vlastně zanašené. Takže to je vlastně základ, jak vnímáme svět a jak můžeme vnímat tento rok. Takže změnit si filtry a vytáhnout je co nejvýše. My jsme vlastně, když jsme sem přišli do toho hmotného světa, tak my jsme dostali vlastně všechny prostředky a nástroje k tomu, abychom to tady velice dobře zvládali. Ale my většinu těch prostředků vůbec nevyužíváme, anebo je máme naprosto znegované. Proto je pro spousta lidí to vlastně ten úděl tady toho života tak těžký. Takže měli bychom se podívat na ty prostředky a na naše nástroje a opravdu je začít naplno využívat. Třeba jenom takový posvátný symbol kříže. Tak ten kříž nám tady byl dán proto, aby nám vlastně pomáhal a udržoval naší stabilitu. Když si představíte kříž, tak ten kříž máme vlastně v sobě. Takže propojení nahoru, propojení dolů, ženská, mužská strana nalevo, napravo. A opravdu, když se zacítíte ten pevný kříž, tak zjistíte, že jste neskutečně stabilní. Máte obrovskou sílu. A nic vás v životě, ať se vás potká cokoliv, tak vás vlastně nic nevyvrátí z té vaší stability. Ale co jsme udělali my? Tak my jsme ten kříž vyloženě dali jako ukřižování, utrpení. Takže teď vlastně většina lidí, místo aby ten kříž v sobě měla tak, aby mi udržoval tu moji stabilitu a obrovskou sílu. A opravdu, když si do toho kříže stoupnete, tak každému se úplně zvedne hlava, úplně nahoru, že tady jsem a jsem připravena na ten život. Ale většina lidí vlastně ten kříž, jak je znegovaný, jak ten pojem znegovaný, tak vlastně nosí, víme, že se říká, nosíme na zádech kříž a potom to bytí je opravdu, opravdu těžké a je to vlastně takové jako úplně ukřižování, že noseme na zádech ten těžký kříž tady vlastně toho bytí a života na něm. Protože tady ten život bychom si opravdu měli užívat. No, měla by tady být opravdu ta lehkost bytí, takže můžete si třeba zapřát, aby v tomto roce jste se třeba dostali co nejblíže k té lehkosti a radosti bytí. To bych asi tak brala jako hlavní cíl. Potom jde všechno ostatní a opravdu ty zázraky se dějí. Takže takhle třeba jenom ten kříž, co jsem si naciťovala. Je to zajímavé, jak jsme si to všechno znegovali a obrátili, aby jsme si to tady stížili. Jinak třeba co se týče lidstva, tak lidstvo je opravdu takový, jak jsem říkala několikrát, na takový úrovni puberty. Dřív to bylo taková ta dětská úroveň, že jo, taková ta větší naivita. Teď je to puberta, jako můžeme říct, že je to nějaký teda posun. Nicméně vyvíjíme, jak se chovají teda pubertáci, že všechno chci tady a teď a nic pro to nechci udělat. No. Takže to je celkově to lidstvo, ale když jsem se nacitovala ještě lidi, kteří už se nějakým způsobem probouzejí, už zatím si jdou, už ví, že to může být všechno jinak, tak cítila jsem tam, že spousta lidí to má jako velice těžký. Ty třeba přijdou, že jsou na to sami. No, že jsou třeba v rodině, kde na to nikdo neslyší. No, v práci jsou obklopeni lidma, kteří je považují za blázna. Tak tam mi najalo, jak vlastně si takhle pomoci, je ohromně důležitá komunita. No, zkuste jít někam na semináře, na festivaly, najít si někoho, který smýšlí jako vy, protože potom v jednotě je síla a opravdu je teď hodně důležité, aby jsme okolo sebe měli lidi, kteří přemýšlí stejně. Někde si je zkuste najít, protože ta komunita, to vám dá opravdu ten pocit jistoty, že to, jak to cítím a jak bych to třeba chtěl v životě, nejsem na to sám a není to nesmysl, protože my opravdu musíme jako často přebíjet takové to všeobecné podvědomí,
které má ještě úplně, úplně jiné pravidla, kde se jako často věří, že existuje jenom tento hmotný svět a to je to nejdůležitější. Takže doporučila bych tento rok opravdu najít si komunitu, najít si lidi, kteří smýšlejí stejně jako vy. To vám neskutečným způsobem bude pomáhat a bude to vás to posouvat dál. Takže asi takhle se to mohla. To jste řekla skvěle, že se ještě v některých úrovních podvědomí věří, že existuje jenom hmotný svět. Možná ano. To bude teďka téma číslo jedna v těchto těch úrovních. Je to tak, ano, opravdu, opravdu, je to tak. Takže ono to na ně bude opravdu tlačit, poznat, že to je jinak. Protože jako každá pravda, tak z začátku je naprosto negována, pak je zesměšňována, to bych řekla, že jsme teď tady v této úrovni, a potom je beze zbytku přijata. No, takže teď je taková to přechodová úroveň, lidi, kteří jsou prostě obklopeni jenom lidmi, tak bych opravdu doporučila tu sílu komunity, jo, už jsme v těch dvojkách, takže lidi se začínají opravdu združovat, už to není každý sám za sebe, ale jako cítím tu obrovskou spolupráci a když mám třeba školy nebo semináře, když se takhle sejdeme, je to opravdu ohromným způsobem nabíjející, no, když to můžete sdílet s ostatními, ta energie se násobí a opravdu ten posun je potom rychlejší, no, krásnější. Takže asi takhle. Mě tak napadlo, co bych chtěla sdělit lidem, kteří třeba se cítí teď opravdu špatně. No, že opravdu to mají těžký, třeba se jim v životě všechno rozpadlo. No. Třeba i když doufají, jdou si za těmi svými sny a touhami, ale jako přijde jim i duchovně, se nějak jako rozvíjí, že k ničemu to není, že se jim teď všechno rozpadlo, buď v nich samotných, nebo třeba i v tom hmotném světě, že třeba přišli o práci, o vztah a tak dále. Co s tím dělat? Všechno, co se nám děje, tak potřebujeme nějak pomenovat, protože jakmile to pomenujeme, tak už tomu dáme formu a už s tím můžeme pracovat a už to můžeme od sebe vlastně třeba dát pryč. Tak takové z toho období tak se velmi často nazývá temná noc duše. Tak asi každý z nás minimálně jednou v životě projdeme touto temnou nocí duše. A když přežijeme tu první, tak už přežijeme všechny ostatní. Takže pokud cítíte, že opravdu se vám teď v životě všechno rozpadlo, nazvěte si to, teď prožívám temnou noc duše, ale ta jednou skončí. To je vesmírný zákon, že všechno podléhá změně, takže to světlo na konci tunelu jednou uvidíte. Opravdu to všechno jednou odejde. A zkuste ji využít k tomu, protože ta temná noc duše nám přišla proto, že to, co jsme měli vlastně doposud, už nám nesloužilo. Už jsme chtěli něco jiného a lepšího. Proto se to vlastně všechno rozpadlo. A během té temné noci duše my vlastně můžeme vykotat a najít svoje hluboce uložené poklady, které potom můžeme využívat v tom dalším období života. Opravdu to posunout všechno o stupeň výš. Takže si to řekněte takhle, třeba nic se mi teďkom nedaří, nikdo se se mnou ani nechce bavit, protože to vám potom všichni zrcadlí, ani kamarádky s vámi nechtějí jít na kafe a tak dále. Všichni vám zrcadlí, že jste v temné noci duše. A zkuste si to takhle uchopit, pojmenovat a říct si ano, tak teď mám vlastně možnost najít si v sobě teda ty skryté poklady. A jakmile je najdete, tak potom už ta temná noc duše může skončit a už se objeví to světlo, můžete pokračovat dál. Takže to jsem tak jako považovala za důležité sdělit, protože vím, že těch lidí je spousta, kteří se s tím ještě potýkají. Takže temná noc duše, která jednou skončí a přišli jste si tam pro poklady. Takže asi takhle. Vy jste zmiňovala před chvílí, že máme odevzdat nějaké nastavení, nějaké, dejme tomu, programy. Temná noc duše je taky o odevzdání nějakých programů, nebo je to o nějakým jiném procesu? Tady bych řekla, že je to jiný proces. No, že tady je to opravdu proces té transformace, té změny, posunu někam jinam, někam výš. No, že se mi opravdu rozpadlo všechno, čemu jsem třeba věřila. Můžeme to vlastně nazvat, že mi tam odchází nějaké programy, ale hlavně je to o tom, abych jako vykutala v sobě to nejlepší, ty skryté poklady a posunula se potom dále. Je to opravdu jako obrovská transformace. Jedna z největších transformací, co nás kdy potká. Spousta třeba lidí, když už zažili nějakou tu temnou noci duše, tak se těší na další dokonce. Jo? Protože ví, že ta odměna na konci toho je opravdu veliká. Určitě. A ten proces může být náročný, bolestivý, jak jste říkala.
Asi moc nepomůže, když budeme frfňat a fňukat. Určitě ne, určitě ne. To se zase dostáváme do těch nízkých vibracích, jo. Takže je to vždycky zkusit se opravdu. Všechno je o tom dostat se na ty co nejvyšší vibrace. No, takže opravdu si i nějak cíleně si říct, i když teďkom třeba mi přepadá smutek, jako cokoliv, jako jsem doma, tak nějak si cíleně ty vibrace zvýšit, ať už si jít zaběhat nebo cokoliv, kouknout se na hezký film, jakýkoliv způsobem si zvýšit ty vibrace, pustit si hezkou písničku, opravdu už do toho tak to jít, jako pomenovat to. Jo, mám nízké vibrace, fňukání nic nepomůže, to si vlastně stěžuju, jo, dostávám se stále do těch nízkých vibrací, ale změním to, přehodím to prostě výš. Všem držíme palce, všem, kteří si tímto procházejí, protože asi obě tušíme, co to je za obrovský, hluboký a důležitý proces. A i za sebe můžu říct, že to stojí za to. Šáhnout si Ano. na to své vlastní dno a otevřít tam ten poklad, jak jste říkala. Přesně tak, přesně tak. Děkuji za to. Jo. A vlastně i tímto obdobím tak se nám taky ohromným způsobem vlastně zvětšuje soucit. Jo. Že potom máte soucit s ostatními, kteří takto trpí, protože už jste si tím prošli, tak, prošla. Takže vlastně jedním z důvodů, proč se nám to taky děje, že ty těžké zkoušky v nás násobují soucit s těmi ostatními. A soucit je jedna vlastně z nejvyšších emocí, nebo vlastně už je to ten eucit. Takže i zvýšení soucitu. Co bych ještě jako zmínila, hodně se mluví o páté dimenzi, že čekáme, až přijde ta pátá dimenze a kdy už přijde a kdy už v ní budeme a jednoho dne se probudíme a bude tady pátá dimenze a bude to krásný. Trošičku mi to připomíná jako čekání na ráj, že když budeme poslušní, tak jednou dojdeme do ráje. Takže já bych na tu pátou dimenzi nečekala, já bych se snažila udělat všechno pro to, abych už tam mohla být, jo. Protože opravdu je to tak, že všichni spolu tady budeme žít a někdo už jakoby v té páté dimenzi bude žít, už teď se to děje, jo. Ale prostorově spolu budeme všichni vlastně stejně, akorát každý ten prožitek bude mít jiný. Jo. Takže nečekat na něco, co jednou někdy přijde nebo nepřijde, ale už teď vlastně do toho aktivně jít, protože opravdu je to možné. Je to tím, jak se posunují vlastně vibrace planety, tak si myslím, že je to vlastně v moderních dějinách, k tomu máme vlastně nejsnadnější přístup. Jo. Dřív to třeba bylo často pro lidi, kteří museli těžce přebít to všeobecné podvědomí pro osvícené a tak dále, ale teď už je nám to jako opravdu ulehčeno, že k tomu, kdo chce, tak k tomu opravdu může dojít a cítit se v té lehkosti bytí a v té radosti. No. Můžete si to představit třeba v tom hmotném světě jako normální rodinnou oslavu. Co se tak děje na těch rodinných oslavách? Tak může se tam spousta lidí pohádat, můžou si tam na sebe házet ty viny a tak dále, pokud je tam ještě alkohol, tak emoce, pláč a všechno ostatní. Vy tam můžete být na takové rodinné oslavě a zkrátka si to jenom užít. No. Že se vás nebude dotýkat, že na vás někdo bude házet vinu nebo co se stalo a tak dále, ale užijete si to se svými blízkými, nebudete soudit, prostě budete rádi, že jste s nimi. Určitě na takové rodinné oslavě bude hojnost jídla, pití, takže si to užijete tímto způsobem. Jo. To už můžeme vlastně říct, že jste v jiné dimenzi než ty ostatní, kteří se tam třeba budou hádat. Jo. Váš prožitek bude naprosto jiný než těch ostatních. Si to opravdu užijete. Jo. Takže já, jak cítím pátou dimenzi nebo jiné dimenze, všichni tady budeme spolu stále jako by prostorově. Tak už přišel zkontrolovat kocour. Ahoj. Pozdrav se. Říká se rodinná oslava. Že prostorově tady všichni budeme pořád stejně, třeba v té místnosti té rodinné oslavě, ale každý bude mít ten prožitek jiný. Takže takhle já vnímám vlastně jakoby současné chápání páté dimenze, která k nám vlastně chodí, že nebudeme bez hmotných těl, a tak to bude možná jednou, ale teď to bude takhle, že ten prožitek každý budeme mít jiný. Takže budeme spolu stejně, ve stejném prostoru, protože element země nám tady dává prostor, čas, jo, míry a váhy, ale každý bude to jinak prožívat. Takže takhle já bych asi chápala pátou dimenzi. Takže pokud chcete být v páté dimenzi, jako třeba tady Šiva, tak proto něco dělejte. No, opravdu ta práce na sobě se velice vyplatí a teď už to jde hrozně rychle. To nemusí být opravdu roky, ale když chcete,
Je to velmi rychlé a jde to, a je to hodně ulehčeno v současné chvíli. Určitě, my teďka vlastně žijeme ve třetí dimenzi. A kde se, kam se podívá ta čtvrtá? Vidíte. Asi tak, no. Ono, pokud po páté dimenzi bude šestá a tak dále, to je úplně jedno, jak to nazýváme. Přesně tak. Vždycky se to musí nazvat ještě nějak výš a lépe, takže. Hlavně, ať už je lépe. A asi už to někteří diváci zažili, že se jeden den probudili a opravdu prožívali 3D dimenzi, kde se všechno prostě seká, nic neproudí, nefunguje. A pak se druhý den možná probudili už ve čtvrté nebo v jakékoliv dimenzi. A hezky tak proudí, lidé se na vás usmívají, hezky to jako na sebe navazuje. Tak hlavně, ať už je nám všem líp. A věřím tomu, že většina z nás na sobě dře od rána do večera, takže už si to opravdu zasloužíme. Ano, přesně. Ta práce na sobě je jednak samozřejmě nějaká ta introspekce a kouknout se teda opravdu, kde mám ty filtry, kde mám ještě ty křivdy, viny a takhle nějak se toho zbavit. No. Ale zase bych se v tom zbytečně neplácala jenom takhle nízko, ale zkusila bych se opravdu přehazovat do těch vyšších vibracích. Jo. Opravdu si jenom představovat, si vzpomínat, kde jsem třeba v životě byla šťastná, spokojená a zažívat si tento pocit. Jo. Vlastně se to takhle do toho dostávat. Takže čím víc to budeme zažívat, tak tím víc nám to přijde vlastně do zvyku. A pak ten hmotný svět nám začne i dávat ty věci, aby jsme se opravdu tak cítili, i ty důkazy vlastně toho cítění. Takže jednak opravdu ta introspekce, něco si v sobě teda vyčistit, sklidit, dát pryč, ale jednak to brát vlastně i přes tu vyšší dimenzi. Jo. Já tomu třeba v Akáše, když se napoju na Akášu, tak vlastně já se napoju na tu Akášu jako na sféru příčin, kde teda jako vidím příčiny daných problémů u lidí. Jo. Je to opravdu sféra příčin. To se tam vlastně dává pryč, čistí a je to důležité jako informační pole, aby to lidé vlastně pochopili ve svém vědomí i v mysli. A pak vlastně, jak se to léčí, tak se to léčí. Každý to nazývá jinak, já to nazývám třeba zlatá Akáša, opravdu se dostat do té sféry těch vysokých vibrací, nabrat tam to světlo a prolít se vlastně tím světlem. Takže takto si to můžete i představovat. Já to vždycky vidím takové ty zlaté obláčky, s kterými opravdu můžeme pracovat a můžeme si dělat, co chceme. Takže bych to brala i z té vyšší formy, opravdu se napojit na ty vyšší vibrace, je tomu zlatá Akáša, a z toho si vlastně stahávat světlo. A to nás tam taky opravdu velkým skokem potom může dostat do těch vyšších vibrací. Znamená to tedy, že se vědomě máme snažit v každodenním životě opustit destruktivní nastavení, destruktivní programy a najít na tu konstrukci, na to řešit v sobě ty věci stále. Ne jako jenom si žít na zlatém obláčku, ale přistupovat k tomu z pozitivního úhlu. Přesně tak. Jo. Být k sobě vlastně naprosto upřímný. Jo. Opravdu to úplně nejlepší je, když se přestaneme brát tak vážně. Jo. To se nám opravdu uleví. tam už začíná ta lehkost. A zkusit to tak jako pozorovat. Jo. Takže jako když přijdu na nějakou svou špatnou vlastnost nebo někdy, co dělám ještě jako by špatně v úvozovkách, tak to jenom tak pozorovat. OK, tak jsem ráda, že o tom vím. Jo. To je fajn. Jo. Třeba si to i můžu nechat. Jo. Ale opravdu se dobře znát. Jo. Potom vás s váma i nikdo nemůže manipulovat. Jo. Protože znáte i své slabiny. Jo. A určitě nelpět na dokonalosti, že si musím všechno vyčistit, že všechno musím mít jako vyřešen a musím jenom přemýšlet pozitivně. Ne. Myslím, že ani dokonalost neexistuje, vždycky ta změna se jde, může jít ještě někam výš. Takže s chybama se počítá. No, vlastně oni nejsou chyby, jsou jenom výsledky. No. Prostě když se nám něco nepodaří, tak to zkusíme znovu a líp. Jo. Takže nelpěte na dokonalosti, prostě chyby tady můžou být, to je v pořádku. Můžu vám upřímně říct, že když člověk stále jakoby chybuje, stále to nemá dokonalé, stejně to funguje. No. Takže počítá se s tím. To jste řekla moc hezky, protože se možná i některým ulevilo takový ten tlak té zodpovědnosti a té dokonalosti se rozpustí a pak se to žije líp.
Ne, ne, ne. Mám to z vlastní zkušenosti, opravdu. Nemusí člověk být dokonalý a stejně to jede a stejně to funguje. No. To je uchvatný. No. My na to vždycky říkáme vlastně z měřítek nás samých. No. A hned tam máme právě ten soud, jo, a to odsuzování a tak dále. A povyšujeme to do těch vyšších sfér, že tam vlastně jakoby přemýšlí stejně hned. To je jenom lidský způsob uvažování. Jo, Stačí, když se snažíme a myslíme to teda opravdu vážně. Jo, nejenom, že jako dělám, že jakoby na sobě pracuju, ale jako teda opravdu chci něco změnit. A stačí, když Jo. uděláme vlastně jeden krok, jo, a opravdu vesmír za nás udělá 10 ostatních. Jo. Stačí jenom jakoby chtít, udělat ten první krok k té změně a potom uvidíte, jak to jde krásně, lehce a vůbec se není čeho bát. Je ještě něco, paní Kateřino, co byste chtěla doplnit k roku 2024 a k roku dřevěného draka? No, možná bych se ještě zmínila o České republice. Zmiňovala v tom poselství, že opravdu tady vidím to velké světlo a spousta lidí opravdu se tady tomu věnuje a probouzí se. No, že to je opravdu krásné. My jsme tady vlastně oproštěni od těch náboženských dogmat, což je uchvatné. Máme to v tomhle lehčí. Ale opravdu, no, pořád se po nás šlape a pořád nejsme schopni pozvednout tu hlavu. No. Takže se snažit opravdu už začít tu hlavu pozvedávat. No. Já jsem se třeba i naciťovala vodu v České republice a ta naše voda už je opravdu, opravdu zatížená. No. Když vezmu celý element vody na světě, tak to je neskutečně silný element jako všechny ostatní, opravdu ta ví. Ale třeba voda v České republice tak je jakoby zatížená. Jo. Ono je tam potom vidět na tom znečištění, potom už se to jako projeví i v té hmotě, jo, jakoby to znečištění. Ale je tam spousta negativní energie a doslova jsem se nacítila, že je tam dána, a byl to záměr energie poslušnosti. Jo. Ono to je jako i velice logické, když chcete ovládnout nějaký národ, tak mu jenom takto změníte vodu a ta voda změní všechno ostatní. No. Takže energie poslušnosti ve vodě, takže spousta lidí už jezdí, že jo, léta čistit vodní prameny a všechny. A vy si to můžete dělat tak doma, opravdu si dávat pozor na to, co pijete a opravdu už to tak brát tak, jako odebrat z té vody tu energii poslušnosti a navibrovat si ji těmi vyššími vibracemi. No. Takže když už tady nebudeme mít tu energii poslušnosti, tak opravdu už bychom tu hlavu třeba mohli pozvednout. No. Takže takhle jenom k té vodě. Hodně, hodně zajímavý. A to jsou kroky, co každý se hned může dělat doma sám. No. Nečekat zase na něco většího, ale takhle doma záměrně pracovat i s vodou. Dokázala byste stáhnout z vašich zdrojů nějaký vzkaz pro diváky, i třeba konkrétně k tomu tématu České republiky, anebo obecně nějaký vzkaz, který by divákům mohl pomoci? Teď hned. Až budete chtít, až budete cítit. Já jsem si tady ty vzkazy, co jsem řekla, právě už takhle stahávala, co mi tak přišlo vlastně nejpodstatnější. Je tam opravdu to nejzásadnější, mi tam najíždí stále ta komunita. No, opravdu ta komunita. No. I Češi byli docela tím známým, že jako každý sám za sebe i v tom zahraničí, vím, že když jsem jako dlouho žila různě po světě, jo, tak jsem si tam všimla této specifické vlastnosti, takže tohle to už jako opravdu dát pryč a opravdu sdílet a propojovat se a nezávidět si, jak si říká, soused má kozu, tak ať mu chcípne a tak dále. Ale opravdu si přát navzájem a propojovat se, jo, protože je v tom obrovská síla. Už tak jako nedbát na tu individualitu, ale na tu propojenost té komunity. No. Tak to by se mi asi líbilo, kdyby v České republice už tak proběhlo. No. Je to souzení. No. Souzení, opravdu soud tam hned nastává strach, takže a nejvíc ubližujeme my sami sebe. Když soudíme okolí, tak vlastně soudíme nejvíc sebe. No. A je tam potom obrovská tíha, kterou se zatěžujeme. No. Takže ke všemu opravdu snažit se být pozitivní nebo neutrální. Uvidíte, jak se vám hrozně, hrozně uleví. No, jak se říká, pokud nejsi v něčí botách, tak ho nemůžeš soudit. Nevíš, co ten člověk má za sebou, co všechno prožil, takže snažit se na to koukat takto. No. I co vím, co třeba žáky učím ve škole, že jako když se dostanou sem, že nemusíte vždycky, že nikdy nikoho nebudete soudit, že nebudete nikdy negativní zase. Jo? Chyby jsou dovoleny. Ale už když mám ten záměr, že chci takhle koukat na svět, tak je to obrovský, obrovský duchovní postup před. Takže bych přála
aby jsme méně soudili v České republice a více ten život užívali. No. Třeba je to jeden z těch symbolů přestupu z duality do jednoty, jak se o tom pořád mluví, do té komunity, do toho sdílení, do toho lidství, do té pozitivní energie. Přesně, přesně, ano, ano. Je to jeden z kroků, ano, je to tak. Protože my jsme všichni propojení se vším, takže je to tak, no, no, opravdu. Když přestanete soudit, vlastně lidé i přestanou soudit vás, no, no. A budou chtít být rádi ve vaší přítomnosti, už vlastně vaše přítomnost bude uzdravovat. Takže k tomu bychom měli dojít, no. A potom vlastně nejvíc toho dostanete stejně vy, no, ty dobré pocity. Všechno na světě děláme pro ty naše dobré pocity. Asi takhle. Já cítím totiž, že nám chcete ještě něco říct, nebo vaše bytosti přes vás chtějí něco důležitého říct. Tak co ta hlavní zpráva, co tak ještě cítím, tak opravdu mi tam najela energie radosti. Ať se zkusit dát takový záměr, ať se tento rok opravdu soustředíme víc na tu energii radosti, než na cokoliv jiného. My taky jsme Češi v tom specifický, že jdeme do toho negativna a hledáme, jo? Jsme opatrný, pozorný. To je taky k něčemu dobrý, jako proč ne, proč ne. Jo? Ale opravdu se víc teď soustředit na tu radost a užívat si to bytí, že jsme tady. A opět opakujeme, se tady máme velice dobře, velice dobře. Myslím, že žádná karma jednotlivce tady není tak těžká, když jsme se narodili zde. Takže začít si to opravdu víc užívat. Jo. Já to vždycky představím jako ve Španělsku. Tam jsou neustále fiesty, prostě lehko zbytí, jako zpívají si i v práci, všichni se tam pořád združují, baví se. Proto my tak rádi jezdíme na dovolenou do Středomoří, jo, protože se tam vždycky vlastně nasem tuto energii. Takže tuhle tu energii si trošičku jako dát sem k nám domů, jo. Můžete si ji přivést dovolené. A opravdu si to tady začít užívat pospolu dohromady. A opravdu se bavit, opravdu si tím životem protančit a prospívat. Nemusíme se bát, že nebudeme opatrní. Jo? My budeme Češi stejně, jako budeme vždycky koukat na to, jako co by se kde mohlo stát a tak dále. A to je v pořádku, ale trošičku v menší míře. Jo? Spíš se soustředit ještě víc na tohle, na tu radost. Užít si to. Brát ten život a tento rok, který máme teď jako oslavu života. Takhle se snažit každý do toho dát. A říkám, a když už budete mít tento záměr, vždycky nejdůležitější je záměr. No. Nejdůležitější je záměr, neptejte se jak. No. My vidíme jenom tu úzkou výseč, no, a ten vesmír vidí to obrovský, to propojenost, jak by to mohlo být. Takže stačí se dát záměr, co chci a to jak, a být otevřený k tomu, co mi přijde, jaký příležitosti, a vesmír to vymyslí tak, jak by nás to vůbec nenapadlo. No. Takže třeba dát si záměr, ať se tady opravdu bavíme. Já vám opravdu musím dát za pravdu, protože pár měsíců zpátky jsem já osobně prožívala téma odpuštění sama sobě a od té doby, co vlastně jsem to nějakým způsobem asi prodělala, snad doufejme, že úspěšně, tak můžu žít tu radost a není to takové nucené, je to prostě ta přirozená radost. A i když s kolegyní teď pracujeme v cestách, tak si to užíváme, tak si u toho zpíváme a musím říct, že nám to jde víc od ruky, že uděláme víc práce, paradoxně, ale je to v lehkosti a ještě se u toho nasmějeme. Takže pochopila jsem to správně, že jste to tím takhle chtěla říct? Přesně, přesně. Ano, ano, ano. Přesně tak, jo, jo. Ano, potom, když tam člověk má tu lehkost, tak se udělá daleko víc práce a je to úplně něco jiného, než prostě s tou těžkostí a musím a je to jo, těžký. Takže přesně, ve Španělsku si v práci všichni zpívají, tak a pořád to tam nějak funguje. Paradoxně. Takže dát si tam tu lehkost, ano, ano, nezatěžovat se, tak je to opravdu naše specifika, no. Takže přesně. Těšit se do práce, těšit se na kolegy a snažit se tam dát toto. Úžasný, úžasný. Asi ty vztahy opravdu budou jedno z nejdůležitějších témat. Vztahy dělají náš život. No. Vztah sám k sobě, vztah s ostatními lidmi, to je prostě o tom je celý život. No. Kdybyste byli na pustém ostrově, kdybyste měli veškerý luxus, všechno ostatní, ale byli byste tam sami, tak jak by vás to tam bavilo. No. Takže vztahy opravdu dělají náš život, takže máme na nich pracovat. No. A ten primární vztah je sám k sobě, takže když si tam právě odpustím, dám si pryč ty pocity viny, jo, křivdy, jo, jsem špatná, protože my se opravdu vnímáme přes toto, jo, tak když si tuto jsem schopná vlastně dát pryč, jo, tak takhle začnu koukat i na ostatní lidi a ostatní lidi mě i takto začnou číst. No.
Takže soudů už bylo dost, no. Soudů už bylo dost, soudů strachu. Pojďme to zkusit udělat jako jinak. Ty možnosti tady máme, opravdu jsou tady informace, je tady všechno. No. Pro toho, kdo chce, tak je to už všechno nádherně otevřeno. Paní Kateřina, já vám neskutečně moc děkuji za veškeré informace, které jste přinesla do tohoto pole. A chcete ještě něco vy, nebo pan Šiva na závěr dodat? Šiva, já jsem trénoval, aby se naučila rozloučit, ale nevím, jestli se nám to podařilo. Tak daleko opravdu nejsem, aby naučila něco kočku. No, jakáž je krátká. Šiva, tak chceš něco říct? Tak, ano, rozloučila se, povedlo se nám to násilím, ano, občas to jde i přes to násilí. Tak já bych divákům chtěla popřát, opravdu, aby se jim ten letošní rok vydařil podle jejich přání, aby se dostali a posunuli tam, kam chtějí. Ničeho se nebojte, ale opravdu snažte si to užít v té radosti a v té lehkosti bytí. Už to daleko lehčí, už je to opravdu tady takhle nastaveno. Tak mějte se krásně.